Dámy a pánové, celá ta událost je mnohem vážnější, než se možná na první pohled zdá. My jsme byli svědkem toho a já jsem byl očitým svědkem, protože se to stalo v lavici přede mnou, kdy poslankyně za věci veřejné skutečně u dvou jiných kolegů, tedy nikoliv na svém vlastním místě, manipulovala s hlasovací kartou a hlasovacím zařízením. To je něco, co si zasluhuje hluboké opovržení, to je něco, za co v civilizovaných evropských parlamentech rezignují poslanci na poslanecké mandáty. My chceme připomenout to, že například na Slovensku se nynější premiérka Radičová v roce 2009 omluvila a vzdala se mandátu poslankyně Národní rady Slovenské republiky, když se jí stalo něco podobného a ona hlasovala za svoji kolegyni. Čili tolik jenom taková paralela ze Slovenska. Já jsem byl však ještě víc šokován následujícím vystoupením místopředsedkyně vlády za věci veřejné Karoliny Pík. Namísto toho, aby se omluvila za skandální chování své kolegyně z poslaneckého klubu, tak místo předsedkyně vlády, která má na starosti legislativu, má chránit právní čistotu právního řádu České republiky a je svým způsobem i garantkou prosazování ústavních principů z hlediska rozdělení kompetencí ve vládě, tak tato místo předsedkyně vlády, paní Pík, v podstatě celou věc bagatelizovala a ještě se podivovala, co si to vlastně dovolujeme, že to udělala žena a my jsme chlapi. My jsme chlapi, kteří dodržují ústavu, kteří dodržují jednací řád poslanecké sněmovny a tak mě nezbývá, abych jako chlap vyzval paní místopředsedkyni vlády Karolínu Pík, aby se za svůj projev omluvila a pokud to neučiní, tak aby rezignovala na funkci místopředsedkyně vlády pro legislativu, protože jsme přesvědčeni, že jejím úkolem je chránit právní řád České republiky a dodržování. Nikoliv schvalovat porušování ústavy, porušování parlamentních procedur a zlehčovat takovéto chování vlastní stranické kolegyně. Děkuji.